Zakoupil jsem nový frigomat, KIS 5, spokojenost maximální, zkušenosti mám už s frigomatem 202, to jsem byl spokojený taky. A hlavně toto je dělník, který, když chcete vydělávat peníze, tak vám v tom pomůže. A když chcete vydělávat, musíte inovovat a investovat. Takže jsem pořídil KIS 5 a nemůžu si ho zatím vynachválit. Tři zmrzliny, dvě míchaný. Prostě dobrá mašina. Nemám absolutně žádné výhrady. A kdybych si měl koupit znovu stroj, tak si ho koupím znovu.